Město Vltice využilo uplynulé měsíce k nutným opravám a modernizaci budovy základní školy. Některé inovace, jako například učebnu fyziky a přírodopisu, mohou žáci a pedagogové využívat už v současné době. Na novou tělocvičnu si pak musí počkat do začátku nového školního roku. Tady na této akci se podílela místní akční skupina Lednicko-Vltický areál, která spolufinancovala celý projekt. Ten projekt celkově činil více jak 3,5 milionu a vlastně skládal se ze stavebních úprav tady těchto dvou učeben plus ještě přilehlých kabinetů. No a dále z vybavení, to znamená vybavení jak nábytkem, tak i audiovizuální a IT technikou. Určitě pomůže žákům při lepším vzdělávání a celkové to prostředí je velice příjemné tady v těchto učebnách. Projekt realizovalo místní truhlářství Pavel Palínek. Jsme velice spokojeni s jejich prací, myslím si, že se to povedlo a že i žákům se tady bude líbit. Faktorů, proč jsme se rozhodli realizovat tento projekt, je víc. Především tady ty učebny, ve které se teď nacházíme, učebna fyziky a vedlejší učebna přírodopisu a chemie, byly už svým vybavením velmi zastaralé, původně teda z roku 1973, takže jsme chtěli žákům i učitelům zlepšit jejich prostředí ke vzdělávání a využili jsme nabídky místní akční skupiny, která školám v Lednicko-Valtickém areálu nabídla finanční možnost výpomoci s realizací projektu a vůbec se sehnáním financí z evropských fondů. Celá příprava projektu začala ve školním roce 2018-2019. Musel se zpracovat celkový projekt na tady tyto třídy, což je v určitém větším časovém rozsahu zhruba jednoho školního roku. Pak určitou dobu trvalo schválení ze strany ministerstva místního rozvoje, no a pak došlo k samotné realizaci, to bylo o prázdninách ve školním roce 2019-20. Z učeben jsme se přemístili do místní tělocvičny. A opět je to akce financovaná s prostřednictvím místní akční skupiny Lednicko-Vltický areál z evropských fondů, z fondu vzdělávání. A tady se jedná o rekonstrukci, kompletní rekonstrukci tady této tělocvičny. Ono sami vidíte, že ta rekonstrukce je poměrně důkladná. Mění se tu podlahy, zjistili jsme, že určité problémy s kanalizací, takže jako více práce proběhlo i obměna kanalizace, sociální zařízení, nářadovna, elektroinstalace, osvětlení a další. V tělocvičně dojde k menším dispozičním změnám a k její modernizaci. Vchod se posune, nebo nářadovna bude jiná, aby se lépe uskladnili tady ta zařízení tělocvičná. No ale jinak v podstatě ta tělocvična zůstane tak, jak byla, ale v moderním hávu. A zeptám se, v jaké fázi se práce momentálně nachází a jaký je časový rozvrh práce? No tak stavební firma začala zhruba před jedním měsícem. Ty práce jsou víceméně na začátku a je počítáno, že by měly být ukončeny do konce měsíce srpna. Takže nový školní rok by měl být zahájen už teda v nově rekonstruované tělocvičně.